Jo, jo, úplně miluju, když se snažím něco natočit foťákem a prostě je vybitý. Takže čau, vítám vás z tohohle videa a v tomhle videu vám ukážu, jak se chystám do školy a moje první dny ve škole. Jdeme na to! Dneska je 31. srpna. To, co já jdu teďka dělat, tak je, že si půjdu kolmovat vlasy, protože s tímhletím na hlavě... No, na zítřek už jsem si vybrala outfit. Vybrala jsem si vlastně černou sukni s tím, že si k tomu vezmu bílé tričko a nějaké doplňky jako náhrdelník a prstýnky. No, takže tak. Já bych jenom chtěla říct, že nevím proč, ale tenhle rok prostě mám totální depky z toho, že mám jít do školy znovu a tak. Možná je to i kvůli tomu, že to je mi poslední rok na základce a už toho stresuju teďka. Snažím se tak nějak uklidňovat tím, že podzim je moje jako nejoblíbenější roční období. Já se aspoň na to těším. Já vám schválně potom ukážu, jak tady tu kameru teďka mám, protože kamera se mi vybila a já jsem chtěla jít zrovna natáčet. A takže ji mám teďka zapojenou v tady jako prodlužkou, s tím jsem si tady jako přestavila celý pokoj, protože tu prodlužku jsem měla za postelí, ale abych tu prodlužku měla, tak jsem si musela odsunout celou postel. Půjdu asi zapojit tu kulmu a ještě vám budu kecat, než se nahřeje. Budu si dělat normálně vlnky, tak jak se dělám vlastně vždycky. Já jsem tenhle návod viděla u Adele Brandy, kdy to je z roku podle mě 2017-18. No, 18 možná ne, možná i třeba 16. Ale jsou to takové ty, prostě co ona jednu dobu strašně nosila a mě se to hrozně líbí. Si je právě dělám, když si dělám vlnky a já to půjdu zapojit a mezi tím vám ještě něco řeknu. Kulma je zapojená a zapnutá. Jo, chtěla jsem pokračovat s tím, že se snažím uklidňovat tím, že podzim je moje nejoblíbenější roční období. Já jsem si vymyslela, že na podzim budu prostě produktivní, užiju si podzim, protože léto, já jsem asi nefílovala léto, jako já jsem většinou času seděla doma a neměla jsem moc na nic náladu. Byla jsem v Chorvatsku, byla jsem v Rakousku a zbytek toho jsem seděla prostě doma a taky jsem většinou času cvičila. To je takhle, jak bych popsala moje celé léto. Lidi tohle nechty, je to docela nezvyk, protože já když mám už udělané něco s nechtama, tak já mám akrylové, ale rozhodla jsem se, že na tenhle školní rok si asi akrylové dělat nebudu. Je to zbytečné, protože těláku je to úplně na hovno. Když mám prostě spadne nehet v těláku, tak je fakt špatného v té hře sbírat, až si nemůžete dělat jako úplně nový a taky nevím, jak se tváří uklízečky, když třeba jako vyzví prostě tělocvičnu a jsou tam nechty, jako to už by mi bylo v podstatě jedno, ale největší pain je prostě, když mám uletí nehet v těláku, třeba v basketu, který my hrajeme jako fakt často. Asi budu teda nosit normálně nalakované, takže mám teďka v bílé. Spůvodně chtěla nějakou jako hnědou, hnědý lak prostě jako nemám. Nasnou já hnědé nechty. Takže. Měla teda ještě mluvit, že se úplně netěším na podzim, tak takhle. Já jsem stresař. Jsem stresař v strašně moc věcech. Zítra už to bude třeba víc v pohodě, když prostě jako budu v té škole, se prostě nepodělá, jo, nikde nebudu pozdě nebo tak. Tak si myslím, že už to bylo lepší. Ale budu se snažit prostě tenhle podzim fakt být jako produktivní. I co se týká YouTube, tak vydávám jedno video za 2 týdny, protože stříhám videa na mobilu, což je většinou docela pain. A když si dáte video, které má třeba půl hodiny z foťáku do kompu a z kompu do mobilu, ve kterém pořádně nemáte místo, tak to docela jako trvá. Nechci nic slibovat, ale budu se snažit vydávat jakože každý týden. Nevím, ale jak bude těžká škola a všechno. Jo, to jsem chtěla říct. Taky jsem zjistila, že jsem se měla vzít tabletky, takže... Když je škola, tak se mi přijde víc produktivní. Jakoby třeba když je víkend, tak já dokážu být ten jeden den úplně mega produktivní a ten druhý den jenom ležet. A myslím si, že tyhle prázdniny jsem to měla tak nějak stejně. Prostě polovinu toho jsem byla hodně produktivní a polovinu jsem prostě jenom ležela. V červenci bylo hodně to, že jsem tak jako ležela. A teďka ke konci, tak jsem strašně jako začala být prostě produktivní. Nevím, možná je to i kvůli tomu, že se prostě blíží ta škola. Ale já mám vlastně, se snažím jako udržovat takový zdravý jídelníček, což samozřejmě přes ty prázdniny nebylo až tak možné. Dalo se to, prostě nebylo to nic jako strašně nezdravého, ale byly tam prostě dny, kdy jsem samozřejmě měla víc toho zdravého jídla a ani mi to nedělá prostě jako dobře, protože je moje tělo prostě už zvyklé na to zdravší jídlo, na to zdravější jídlo,
mluvit tady spisovně, i když já teda spisovně vůbec nejsem, ale to už jste si asi všimli. Já jsem si ty prázdniny chtěla jako užít, takže to jídlo jsem jako řešila. Nechtěla jsem to asi úplně striktní, prostě jsem si ty prázdniny chtěla nějakým způsobem jako užít. To nemám striktní ani teďka, ale prostě s jídlem už jsem měla i nějaké jako problémy. A takže se teďka snažím to mít jako zdravé, ale udržitelné. Prostě je to složité. Basically, dodržuju tak nějak zdravý jídelníček jako už třeba 3/4 roku, to už může být. Já jsem si přes prázdniny dala ty vole tak dobré snídaně, jako každý den jsem měla... Dobře, oddělíme to trošku. Půlku celého toho, tak jsem si dělala smoothie bowls, prostě protože to je nejlepší věc na světě. A teda nebo proteinové vločky, to je prostě, to jsou jako dvě věci, které úplně zbožňuju. Tu druhou část jsem si dělala každý den něco jiného. Asi bych si už mohla jít komovat ty vlasy, co už se mi to tady jakoby rozehřívá dlouho. Koukejte, já jsem si koupila nové gumičky. Úplně miluju scrunchies a beru si jakože skoro každý den. I když já vím, že to bylo prostě trendy, nevím jak dlouho zpátky, ale well, everybody's different. Chlupala jsem si takovéhle 3 krásné gumičky. Jsou vlastně jakoby chlupaté a úplně, že jsou úplně... Takže dneska použiju třeba tuhle. Tu krémovou, tak já nosím jako furt. A každopádně, o čem jsem mluvila, ty snídaně. Chci si každý den dělat něco tak nějak jiného. Já si klidně můžu dělat jako každé ráno vločky, ale tak to zabere prostě deal. I tak jsem si už posunula budík o 5 minut. Takže na zítra mám naplánované, co tam naplánované, se kouknu. I s tím, že já se teďka snažím si vybudovat zdravější vztah s jídlem, protože jak jsem říkala, tak jsem s tím měla a furt tak nějak mám jako trochu problémy. Zítra jsem si říkala, že si udělám vajíčko a vemu si k tomu nějaký kukuřičný chlebík nebo tak. A ještě jsem k tomu chtěla přidat něco s bílkovinama, protože toho vajíčka jich tam nebude až tak moc, tak no. Na zítra mám taky naplánované, že půjdu s kámoškou na kafe, a takže vám možná z toho taky něco natočím, ale zítra samozřejmě do školy nebudu brát foťák. Je to asi trošku divné s tím brát foťák, co? Ale budu se dívat tady, protože tady mám zrcátko. 2 dny zpátky jsem tady měla prostě opar a ten se mi už taky vyléčil. Samozřejmě, že tam nechcete mít prostě, protože budete prostě vypadat jako úplně nejlíp na první den školy, že? Ale prostě zmizel. Takže fajn. Já mezi tím, co si budu klumovat ty vlasy, tak vám asi ještě řeknu nějaké moje plány na podzim. Už jsem vám v minulém videu říkala o mých plánech, co se týká nějakých jako větších akcí. Menší akce, jakože co jsou takové kdyby aktivity. Bych chtěla, takové aktivity, co bych prostě chtěla udělat. Tam budu mít uřízlou hlavu, že? Už to nesníží mě, již pane bože. Ježišmarja, jo, já jsem si chtěla napsat seznam těch aktivit. Určitě se tam zařadí i to, že chci někdy vás vzít do sekáče. Nebo do víc sekáčů, můžu udělat trip do sekáčů. To je jedna věc, ten sekáč. Chtěla bych vykrávat dýně, což jsem dělala už minulý rok. A hrozně mě to... Můžete mě někdo říct, proč to jako skoro nehřeje? No, jak to nehřeje? Co bych vám ještě řekla, já nevím. Hrozně mě baví se prostě povídat jako sama takhle ze sebou, nebo v podstatě s kamerou, jo. Okej, zkusme to tam. To je má láska. To je všechno, co jsem chtěla říct. Já až budu mít něco zajímavého, co jak vám řekla, a bych nekecala úplné blbosti celou tuhle dobu, protože to zase budu strašně dlouho stříhat. Takže čauky zatím. I hope, že ta kamera je dobře nastavená. Já mám hotový spodek vlasu. Ono teď vypadá fakt jako ještě špatně. Není to prostě rozčesané. Ani nejsem namalovaná, takže asi kvůli tomu. To, co teďka udělám, je, že použiju tuhletu věc, která je absolutně nejlepší. Opět shoutout Adele Brandy. Je to vlastně spray, který vám zafixuje nějaké naklumované, vyžehlené nebo prostě teplem upravené vlasy. Normálně si to vezmu, postříkám si to a ještě si to takhle kdyby, jak to říct, no prostě to vezmu a takhle to zmáčknu. Já si strašně ráda kumuju vlasy, i když vím, že to není úplně jako nejlepší, tak jakože nedělám to furt. Jsem schopná prostě vyjít s absolutním šitem na hlavě, jakože někdy jako některé dny to úplně neřeším, to úplně jedno. A ještě jsem vám chtěla ukázat teda ten můj pokoj, jo. Je tady takováhle mezera, na posteli je samozřejmě bordel. Jakoby všude je tady bordel, jo. Jo, stativ, krása. Nádhera, úžasné. Já si půjdu dodělat vrch a pak se vám ozvu.
Vlasy mám už hotové. Vypadají takhle. Já mám vlastně poprvé, co mám tyhle světlejší vlasy. A strašně se mi to líbí. Vypadá úplně nádherně. Samozřejmě, že zítra si ještě rozčešu. Budu takové jako uleženější. To je fakt mega. I mean. Jak to ani není rozčesané ani nic, tak je to prostě úplně, že... Dobré, tak jo, já se SDK půjdu předat videa z foťáku a půjdu vám už stříhat tohle video, protože jsem úplně nahypovaná, úplně prostě náladu natáčet teďka. Ještě jsem chtěla ukázat ten outfit. Není to asi úplně víc originální outfit, ale prostě mi se líbí. Takováhle černá sukně, jsem to zaostřila, tak. Která má takhle jenom dole detail právě bílého jako pruhu. A k tomu si beru obyčejné oversized bílé tričko. Čau, Lily. Čau. Ne, na to nebudeme. Na to nebudeme tady. Zapem zpátky, protože je majkačka. Zlatíčko, že? Ježi, ty si rostl, milé koťátko. Tak jo, Lily, já ti budu škrábat potom, jo? Liličku. Vydrž. Budu si k tomu brát tenhle ten náhrdelník. A jsou to tady, že jo, ty tři, co jsem prostě ukazovala už v nějakém videu. Musím nějaké stříbené prstinky, tenhle prstínek, tak nosím furt na prstíničku. A tím potom já sladím i ostatní věci. Je nějakých 10 hodin, já už si po voličku půjdu lehnout, ještě budu chviličku na mobilu. Fakt se mi tam zítra nechce a budu to muset prostě zvládnout, nějak to zvládnem, jo. Takže dobrou noc. My si budeme nakupovat nějaké věci do školy, protože samozřejmě něco mi chybělo a tak sešity prostě já, to nikoho nezajímá. Mám tu takovouhle úplně mega, mega hezkou prostě složku. Tady tohle, tak je vak do těláku, protože už jsem měla ten můj prostě hnusný. Černé centráky, samozřejmě bělítka s výrazňovačem, basic propisky, protože prostě jsou nejlepší, a lepící páska, pak nějaké sticky notes, ty si nechám ale doma asi. Tohle to je, ani nevím jakože co je, je to nějaké jako lepidlo v jakože tubě, vůbec nevím. Tohle mám pentilku obyčejnou, tohle to mám, když budem psát nějaké jako diktáty nebo tak, tak jako potřebuji prostě lepší propisku. A pak tohle to, to je úplně úžasné. Je, v tomhle vlogu nějak dost, že? Teďka tady na vesnici probíhá odpust a právě včera jsme byli se kouknout na, jak se to říká, besedu asi, s režisérem Zdeňkem Troškou. My jsme tam teda šli jakoby spíš jakože z té srandy, ale upřímně to docela i sranda jako byla. Dneska je odpust jakoby taky, ale mě se tam nechce. Navíc jsem jako teďka celou dobu řešila ty videa. A zítra jdeme ještě nakupovat nějaké jako ostatní věc, jakože nové oblečení. Ještě potřebuji papuče a tak. Koupila jsem si tady tyhle ty džíny. Já jsem si úplně, že nadšená. Prostě vypadají strašně hezky. Ještě tam nějaké další věci. Podzimní světýlka, přívěšek a klíče. Tyhle ty plníky jsou prostě strašně cute. Já musím si spravit nehady. A tyhle ty papuče do školy, jakože halo, jsou úplně úžasné.